Co pro mě znamená náš atletický klub AK Škoda Plzeň? Já tady mám ráda asi běhání přes překážky, hlavně kamarády a trenéry. Nejvíc tu mám rád, jak hrajeme různý vyhry, vyběhnou a tak dále. Naše parta je pro mě jako rodina. Víte, trénink někdy dost bolí, ale my tím procházíme společně. To, co tady děláme, není jen sport. Sleduju mladé lidi, kteří si budují sebedůvěru a disciplínu. Učí se, že úspěch není zadarmo. Když chcete být nejlepší, tak tomu musíte podřídit úplně všechno. Atletika pro mě není jen sport. Je to životní styl, který můžu žít i díky podpoře našeho klubu. Aby tělo vydrželo takovou zátěž, je třeba se o něj i starat. Lidi si často nedovedou představit, jaké zázemí tady máme. Regenerace je stejně důležitá jako trénink. Nemáme žádná VIP místa pro olympioniky. Chodíme do stejné šatny jako všichni ostatní. A i když náš klub dělá, co může, dostává na naší přípravu asi jen polovinu nákladů. Zbytek si musíme nějak obstarat sami. AK Škoda Plzeň pro mě znamená všechno, ale především je to klub, který má pozitivní vliv na celou komunitu v našem městě. A pokud je mezi mladými budoucí medailista z mistrovství světa, my ho najdeme. Spojte s námi vaši značku a společně dosáhneme vítězství.